Tak Ondro, minulé video bylo o tom, jak se pančuje Azur 1 AliExpressu, tak jak je to na českých e-shopech. Tak ono, tím jak jsme si řekli, že ten minerál je opravdu extra drahý, tak za šňůru třeba by bylo i 10 000 korun, bez problému si myslím jako, jo, v případě, že bychom ho chtěli opravdu pravý. Tak ono, ta Čína tím pádem v podstatě, že nám dává obrovské množství možností, jak tady nakoupit levný v úvozovkách teda azurit, samozřejmě ne ten pravý, a nabízí to za pro zákazníky zajímavé, přirozené a přijatelné ceny. No. Tím pádem se dá samozřejmě čekat, že korálky za, řekněme, korunky budou u lidí oblíbené a samozřejmě budou vyhledávané. Takže nedá se nic divit tomu, že v podstatě v České republice pravý azurit, co se týče korálků, nenajdeme v podstatě nikde. Je to opravdu velké zklamání v tomhle ohledu, můžu říct asi pro všechny, protože to, co tady najdeme na tom českém trhu, tak jsou opravdu buď ty syntetické napodobeniny, nebo ty polosyntetiky, anebo vlastně úplně jiné minerály, které se za ten azurit pouze vydávají. Nejčastěji vlastně směsný lápis s kryzokolem. To znamená, že to je podobná situace jako s Tyrkisem na českých e-shopech, že ho nikde skoro nenajde, že všechno to jsou napodobeniny imitace? Tak. Ono, když se podíváme už třeba tady na tu první ukázku, co máme třeba tady z Fléru, tak ono to krásně ukazuje. Tady zase, to je úplně ta nejtypičtější syntetika zalitá v pryskyřici, kdy vlastně vezmeme kousky zelené. Může jít o zelenou pryskyřici, s modrou pryskyřici, smícháme to dokupy a dostaneme tohle. Nebo vezmeme kousky zbytků z výroby třeba toho malachitu nebo jiného zeleného minerálu a zalijeme to čímsi modrým a budeme to nazývat jako azurit malachit. Jo, tady vidíme za 15 korun za jeden kus. Jako bohužel tohle prostě ale není ani azurit, ani malachit. Takhle to nevypadá, jak jsme si to ukazovali v minulém videu. Právě jsem to chtěl říct, jo, že tam to bylo nazvané jako synteticky. Tak, jako fake, man-made, takže jako člověkem dělané, umělé. Tady vlastně vidíme to samé, akorát v podobě rondelek, tam jsme to měli v podobě nějaké té kapičky. Jo. Ale je to úplně stejná struktura, takže už vidím, že když jednou je to umělé a tady by to mělo být přírodní, přirozené, že to náhodou jako zrovna bude. Ne, opravdu ne. Když se podíváme dále, tak tady vlastně vidíme zase tu typiku, co jsme viděli i jinde. Tady vlastně vidíme opět směsný chryzokol s lápisem. Zelená, modrá, zelená je bez struktury, ještě tam vidíme, jsem tam i zrnka piritu, které se i takhle třeba u těch malých obrázků dají najít, byť to moc třeba nevypadá, ale lesknou se tam, sem tam nějaké zrníčka. Je mi to. Další problém samozřejmě ta cena, jak jsme si říkali, azurit u rudy přírodní, pokud bychom teda měli takovýto směsný s malachitem, nejčastěji jak by měl být, tak od 10 korun za ten jeden korálek bychom měli tu, řekněme, kupní cenu pro výrobce těch korálků u té surové rudy. Tady je to prodávané za 9 korun už vybroušené, ještě s dopravou třeba přes půl světa, pokud je to vlastně z té Číny. Jo, takže můžu říct, ani na cenu prostě tohle to není reálné, aby byl azurit. Vůbec v žádném případě. Jenom pro informaci, směsný minerál znamená, že to je člověkem vyrobený minerál, který nemá základ v přírodě vůbec. Tak, jako víš, jak může být. Ten lápis s chryzokolem se dá v přírodě najít, ale samozřejmě jsou tady varianty. My jsme to ukazovali na e-shopu, jak, řekněme, ty synteticky vyrobené jako člověkem, v podstatě, že opravdu vezmu ty kousky, nebo jsme tam měli vlastně i tu lepší směsku v uvozovkách, kdy to bylo jakoby smíchané s víc jak polovinou vlastně objemu té pryskyřice, takže to bylo ještě různě i přibarvené docela. Ono tam jako dost záleží. Buď vezmeme jenom zbytky z výroby, zalijeme to, spojíme a hotovo, nebo to víc naředíme, aby jsme měli větší objem, tím pádem nižší cenu a ještě jakoby, že jsme na to mohli víc vydělat. No a nebo jak jsme tam ukazovali, i jeden ten případ vlastně je, že tam byly 3/4 až vlastně té pryskyřice nalité a už to vypadalo docela dost uměle. Takže ono u tohohle z toho minerálu může být i přírodní, může, jo, určitě může být, proč ne, ale dost často se dá právě setkat s tou, bohužel, syntetikou a teď už jako zase, jak se na to budeme dívat, jo, jestli to vezmeme jenom čistě jako restrukturovaný, že tam je toho pojiva absolutně minimum, anebo je tam toho pojiva 25 až 50%, kdy teda řekněme, je to lehce, teda znepřírodněné a je to taková jako polosyntetika ještě možná by se dalo říct, když už je to 50 a více procent, tak už prostě bezměňujeme, že je to uměle vyrobený kámen.
Ale jednoduše řečeno, jde o zbytky dvou minerálů, které se prostě spojí dohromady a vytvaruje se z toho kulička nebo tak, se to do toho. Takhle, pokud to dělá člověk, ale jak říkám, může to být i přírodní, jo, jako šlo by to, tady těžko samozřejmě říct, co z toho, ale nejde samozřejmě ani o azurit, ani o malachit. Tady prostě chryzokol s lápisem, jak to bývá nejčastěji. No, když se podíváme tady opět, chryzokol, azurit, to je takové to typické, ale jako tady není na těch korálcích vidět vůbec nic modrého. Azurit je temně modrý minerál, tmavě modrý. Tady vidíme tyrkysovou barvu, hnědou, nějakou pískovou, tady bílou. Já tam nevidím nic modrého, navíc i ta barva pro ten chryzokol je taková docela nepřirozená. Já zase bych tady byl třeba opatrný, jestli tam není nalité nějaké zase pojivo. Jo, jestli to nebyly zase nějaké drtiny, do kterých se nalil nějakým způsobem přibarvený mix, že jo, nějaké té pryskyřice s něčím třeba ještě. A nedodělalo se to. Tady určitě doporučuji prodejci ověřit. Ověřit, jestli to je vůbec přírodní minerál, protože vypadá to barevně docela zvláštně, jak tam je sytě tyrkysový odstín a vedle toho jakoby hnědé kousky. Tmavě modrou tady není vidět možné víceméně ale nikde, takže buď jde opravdu o nějaký chryzokol směsný, třeba s nějakým jaspisem, ale rozhodně teda můžu říct o azurit, v žádném případě nejde. Tohle s azuritem nemá vůbec nic společného, nebo tam minimálně není vidět a chtěl by si zase ověřit, jestli tam vůbec v tom nějaký je reálně. Když se podíváme dále, tak tady můžeme najít něco, co tady je prodejcem nazvané jako azurit green. Super. Tak já tady jako opravdu bych začal asi mlátit hlavou o zeď nebo do stolu, protože azurit je modrý, tmavě modrý minerál. Tady ještě navíc, když třeba podíváme tady na tenhle ten korálek, tak tady vidíme ostrý přechod mezi hnědou a zelenou. A ta zelená je taková matná, na mě to působí opravdu až jako pryskyřice, což tady bych třeba čekal i zase. Tady vidíme takové žilky zelené mezi světle zelenýma. Na mě to působí jako směsný nějaký jaspis, do kterého byla nalita zelená pryskyřice, bylo to smíchané, vytvrzené a tady vlastně krásně vidíme i pak ty mapy. Jo, to je něco na styl takových těch Terra Aqua jaspisů, které se vyrábí podobným stylem, kdy vlastně vezmeme nějaké měkké blátičko z řeky, namícháme to s pryskyřicí a uděláme takovouhle hmotu. Myslím, že už jsme to tady i ukazovali v nějakém videjku zase jo, svého času. Pokud se to podaří někomu najít, můžete určitě na to kouknout, ale je to vlastně přesně ten styl. Máme nějaký měkký minerál, který se dá jednoduše i v rukách pomalu rozmačkat, že to je taková ta naplavenina z řeky, taková ta jemně zrnitá. Vezmeme k tomu pryskyřici, stmelíme to, aby to bylo dohromady. Většinou tam té pryskyřice bývá od 50 až do 80%. A vlastně to hnědé je tady víceméně jenom čistě na povrchu. Pod povrchem je to čistě nějaká vytvrzená pryskyřice s tvrdostí třeba 5-6. Ty hnědé kousky, nevíte, pryskyřice by měly třeba tvrdost 2-3 jenom, takže by se do nich dalo rýt i nechtem pomalu. Jo, tohle to prostě není minerál ani přírodní a natož vůbec azuritový. Je mi líto. Tady opravdu kontaktovat dodavatele a omlátit mu tohle zvěrstvo o hlavu nejlépe. Jo? Kdo se nechal takhle napálit, opravdu je mi ho líto. Tak, když se podíváme tady dále, tak tady vidíme korálky, které zase mají v sobě krásně modrou, krásně zelenou, ještě navrch posypané jemné pyritové zrníčka. A co je zvláštní, že ten pyrit můžeme najít nejenom v tom modrém poli, které by bylo teda tvořené v tomhle ohledu nápisem, ale i v tom zeleném a ještě v podobě velice jemňoulinkého prášku. Tohle to na mě působí, jako kdyby ty korálky byly vyrobené úplně umělé. To znamená, ať už vezmeme umělý lápis, nebo třeba přírodní, zase zbytky nasypeme k sobě, nebo třeba i sodalit možná, protože vlastně sodalit je ta modrá část v tom lápisu, a, nebo to, co dělá tu modrou část toho lápisu, tak to je vlastně sodalit. Jo? A teďka vlastně nasypeme navrch, jenom jako lehce zrnička pyritu. On ten pyrit totiž standardně, když je v korálcích pravých minerálních, tak většinou tvoří aspoň nějaké malinkaté krychličky, 1 nebo 2 mm velké. Ale tady, když se podíváme, to jsou opravdu zrníčka jemňoulinká z toho pyritu, u kterých to opravdu vypadá, že tam jsou posypané, ještě navíc i nad těma zelenýma částma. Co tím chceš říct? No, takže to vypadá na umělé korálky. Tady zase někdo to prodává jako minerální korálky z azuritu. Já teda nebudu tvrdit, že je to 100%, ale takhle se dělá i umělý lápis, že vlastně navrch jeho se nasype jemný prášek z pyritu, aby vypadal ten lápis jako lápis. Takže když bych vzal směsný minerál a vzal bych skutečný lápis, tak v tom akorát najdu v tom modrém ten pyrit, v tom zeleném by to nedávalo smysl. To chceš říct?
Tak, v podstatě takhle mi o to tu jde. Byl bych tady zase právě opatrný. Samozřejmě může jít o nějakou specifickou směs toho minerálu, kdy ten pyrit jakoby prorůstá skrz ten lápis až do těch zelených částí. No. Ano, mohlo by být, ale to by nevysvětlovalo, proč je to takhle jemnozrný prášek. Jo? Zase by tam byla nějaká jehlička, která by prorostla. Proč je tam jemňoulinký prášek? Nedává to moc smysl. Byl bych tady opatrný, radši bych určitě kontaktoval dodavatele a zeptal se ho. Jedna věc je, že teda nepůjde zase o azurit, protože ten pyrit neobsahuje. Jo? Ani ty jakoby světlejší místa, které jsou tvořené zase nějakou příměsí křemene, co je typická pro lápis. Tady tohle je prostě zase nějaký směsný minerál a z největší pravděpodobností uměle vyrobený. Zase opravdu opatrně, chtělo by opravdu toho výrobce nebo dodavatele kontaktovat. Jednak mu to omlátí do hlavu, pokud to prodával jako azurit, a druhá věc samozřejmě chtít po něm osvědčení o tom, co to teda vůbec je. Tak, tady když se podíváme na další e-shop, najdeme malachit azurit rekonstruovaný. No, kdo si vzpomenul o dvě videa zpátky, když jsme ukazovali na našem e-shopu, tak tohle to přesně jsme tam říkali, že vlastně jsme zakoupili takhle synteticky vyrobené korálky s údajnou teda v úzokách teda syntetického azuritu z Indie. Tady to možná bude od stejného výrobce nebo dodavatele, je to dost pravděpodobné. Ovšem opět tvrdit, že jde o rekonstruovaný malachit azurit je nesmysl. Obsahuje to 90, kolik jsme tam měli, tuším v tom spektru, 98% lehčích prvků, to znamená, jde o prakticky čistou, ne, vlastně to tam bylo s tím hliníkem, že? Hliníkem. Tak, ano, tam vlastně to bylo 48% lehčích prvků, 48% hliníku, to znamená, vlastně tohle je ta směs, která je vyrobená z oxidu hlinitého jako plnivá, aby to bylo vlastně krásně neprůhledné, dobarveného barevnou pryskyřicí. Tak, ano, jo, toto bylo vlastně tohle spektrum. Jo, takže tady opravdu bych byl opatrný u toho prodejce tvrdit, že jde o nějaký rekonstruovaný minerál. Ne. Jde o syntetiku, která pouze imituje ten azurit s malachitem, ale v žádném případě nejde o nic přírodního. Stejně tak jako tady teda uvádět k tomu nějaké účinky, ještě potom to už, jako buďme upřímní, to je úplně opět zase mimo mísu. To by tady nemělo být, vzhledem k tomu, že jde o pryskyřičné korálky. Když se podíváme dále, opět tady máme zase nějakou směs zeleno-modrou ještě s hnědými příměsemi, které zase vůbec nedávají logiku, co by tam měli dělat. Azurit a malachit jsou čisté minerály, uhličitany mědí, v zásadě to uhličitany mědí, které nic takovéhle neobsahují. Navíc tady nevidíme zase žádnou strukturu. Jo, tady když se podíváme, ta zelená barva je prostě zelená. Tam nejsou vidět žádné jakoby strukturní typy typické pro ten malachit. Malachit má takové úplně jemňoučké kolečka, že? Tak, jo, soustředné kružnice, ve kterých prostě, nebo kytičky, jo, ve kterých zase je tam vidět prostě to vrstvení. Jo, taková ta typická vrstevnatá struktura, třeba typická je i pro acha, ten taky vlastně má takové ty pásky na sobě. Tady je to něco podobného, ale vůbec to tu není vidět, takže o malachit nejde. Azurit, vzhledem k tomu, že jako, pokud už tu nevidíme malachit, tak opravdu můžeme říct, neuvidíme samozřejmě ani azurit. Tohle je opět taková ta typika, že tam zase bude nějaký lápis, sodalit nebo nějaká prostě směs uměle vytvořená. Tohle to prostě vůbec na ty korálky neodpovídá. Ono je zvláštní, za jaké ceny, v jakém rozsahu ty minerály se dají nabízet a prodávat, v jakém spektru, jo, od vlastně těch, řekněme, téměř přírodních, kdy je tam jenom trocha toho pojiva, nebo je to úplně přírodní, až po ty, kde je to vlastně tři čtvrtiny, prostě to je pryskyřice nějaké dobarvené. A tady třeba máš, my jsme viděli imitaci azuritu za 3 koruny a tady máš imitaci za 24, takže to no, je... to je na tom jedna věc, druhá věc samozřejmě jsou tady zase ty léčebné tvrzení, odkud to pochází, no, z čínských formiček lisovaných. Čínských chemických závodů. Jako tady tohle to nevypadá vůbec na přírodní produkt. Jo? Tohle to je zase slisované z nějakých minerálů. Byl bych opravdu jako opatrný, zase kontaktoval bych být tady prodejcem dodavatele a zeptal bych se na to, co to je. Jo, jestli je to vůbec chryzokol, nebo jestli je to nějakým způsobem zase z pryskyřice vytvořená nějaká směska. Ale prostě azurit s malachitem, tohle to vůbec není. Je nám líto. Takže, když se podíváme tady dále, tak máme tady zase korálky azurit, chryzokol, korálky z minerálu průměru 8 mm. Cena od 6 korun. Opět můžeme říct, za tu cenu není reálné azurit vůbec nabízet, takže tady zase bych byl opatrný. Jestli tam vůbec nějaký azurit je, opět to vypadá jako nějaká zase směska. Jestli je přírodní, polosyntetická, nebo už teda můžeme říct si úplně syntetická,
Zase těžko říci, zda tam azurit je, bych byl opět opatrný. Za 6 korun na kuličku, samozřejmě, buď by to nebylo teda úplně v každém korálku, třeba každém desátém, že by tam nějaký azurit byl, pokud by tam byl, z větší pravděpodobnosti, ale opět doporučuji tady prodejci zeptat se pořádně toho dodavatele, zatlačit na ní, nebo si nechat udělat třeba i rozbor u toho gemoglooga a ověřit si, co to vlastně za ty korálky je. Azurit by měl tvořit modré části. Ty tady nejsou moc z toho zrovna patrné. Většinou tady vidíme, když už tak nějaký jakoby takový zajímavý dekor jako pavučinový, kde jsou tam žilky modré mezi zelenou. To vypadá většinou právě na ty typicky směsné minerály, které vyrábí člověk, že vlastně smísí dohromady s nějakým tím pojivem a ono to právě udělá takové ty žilečky a ten dekor pak není takový jednolitý. Tady třeba to může na mě působit i lehce, že tam je možná trošička toho malachitu, jo, nejenom chryzokolu. Ten chryzokol takovou jako ďobatou strukturu hnědou většinou má, ale ten azurit, ten prostě není v tomto ohledu typický. Tady já bych prostě čekal spíš lápis, ale jestli je ten lápis přirozeně takhle zkrystalizovaný s tím chryzoklem, opět zase problém, to z toho není prostě jasné, patrné, ale z větší pravděpodobností vzhledem k té ceně prostě půjde zase i ty korálky vyrobené člověkem. A máme tady e-shop, který je pro nás a pro vás dobrou inspirací, protože jsme zatím našli samé imitace ze všech minerálů. Tak co to tady vlastně je? No, tady prodejci opět nabízí směsný, a tady to teda můžu říct, to vypadá na ten, co jsme i ukazovali u nás na e-shopu, jako ten člověkem vyrobený směsný chryzokol s lápisem. Jsou tady vidět krásně i ty bílé části toho lápisu, které jsou tvořené křemenem. Sem tam tady vidíme nějaké pyritové zrníčko, takže opravdu tady můžeme říct, jde směs lápisu s chryzokolem. Bohužel nejde tady ve velké pravděpodobnosti, s velkou pravděpodobností o tu přírodní variantu, která by mohla se v přírodě nacházet. Tady to spíš opět vypadá jako mapy smíšené, jo, nějaké prostě drobné drtě, jehličky nebo nějaké středně velké kousky, které byly promíchané vzájemně a zalité tou pryskyřicí. Takže zase tady bych opět doporučoval kontaktovat si toho svého dodavatele, protože to, jak je tam takové jako jemné čárky, jsem tam nějaké, To prostě ukazuje, jo, nebo ty mapky. Většinou to ukazuje prostě na nějaké hrozně netypické prolínání minerálu. Většinou prostě, když dva minerály jdou proti sobě, tak jako na sebe narazí a je tam nějaký ostřejší přechod mezi něma. Ale to, že by se tak jako jemně, jo, nitkovitě prorůstaly vzájemně, není to úplně zase jakoby běžné, typické. To spíše právě pro ty směsné minerály vyrobené tím člověkem. Pro ně je to charakterističtější, že pak vidíme to tady pomalu jak planetu Zemi, že tady prostě jsou zelené kusy pevniny v modrém oceánu. Jo? A ten ji obrůstá ze všech stran a jako takhle je to na tom korálku vidět několikrát. Není to prostě přirozené, úplně typické. Většinu, jak říkám, takhle tak vypadají ty směsné minerály vyrobené člověkem. Tak, jak jsme to ukazovali i u nás na e-shopu. Takže tady zase ověřit. A bohužel teda o azurit v žádném případě nejde, protože zase tady vidíme lápis typicky, to modré, a vůbec s azuritem to má nic společného. Tak, tentokrát jsme se podívali třeba i na stránky slovenského e-shopu, kde můžeme najít korálky opět tady nabízené z azuritu dle názvu. Když se podíváme dále, tak tady vlastně nenajdeme k tomu nějaké další informace. Co je ale bohužel smutné v tomto ohledu, opět o azurit nejde. Vidíme tady zase zelené, modré kousky, z velkou pravděpodobností zase nějaký směsný chryzokol s lápisem. Z toho, co jsme ukazovali, je to v podstatě pořád to samé a na stejné brdo, opět jenom trošku zase jinak zaobalené, s trochu jinou fotkou, ale opět ty korálky vypadají naprosto totožně. Zelená modrá struktura za pár korunek, tady teda za pár eurocentů. Když bychom to převedli na koruny, tak tady by to bylo v kurzu při 25 halířích. V kurzu 0,07x25 bychom se dostali někam na necelé 2 koruny. To můžeme říct si, je jako orientačně takový ten jeden z těch levnějších variant toho chryzokolu s tím lápisem, které jsou nějakým způsobem uměle vyrobené. Tady by ta struktura těch korálků tomu taky odpovídala. Jsou teda 6 mm, takže samozřejmě ta cena je trošku nižší ještě než 8, s kterýma to většinou porovnáváme. Je mi bohužel líto, no. Tohle je opět takoby ta ukázka zase toho uměle vyrobeného azuritu, respektive jenom za ní vydávaného jako imitace z toho chryzokolu s lápisem opět. Když se podíváme dále, máme tady v podstatě opět to samé. Zase azurit údajný, který ale je tvořený, tady už teda třeba někdo píše i chryzokol, achat, je teda tady ta druzička, ale prostě
Polodrahokam azurit tady není. I jakoby za tu cenu v tom počtu těch korálků, já si myslím, že by to tady musela být ta čárka posunutá prostě o jednu tu cifru vedle, aby to bylo reálně vůbec myslitelné, že jde o azurit, pokud by tu byl. Ale zase tady vidíme modré části tvořené křemenem v rámci lápisu. Sem tam tady můžeme najít i nějaké drobulinké zrnička pyritu větší, které se nám lesknou. Je mi líto, ale tohle je zase ta typika chryzokol s lápisem. Opět vlastně, co vůbec nemá s azuritem nic společného. Tady, když se podíváme dále, tak tady máme azuro malachita, což jako by měl být azurit, malachit, jinými slovy tady azuro malachit. Zase tady ale vidíme zrnka pyritu v té struktuře, zase tady vidíme takový zelený dekor, ve kterém prosvítají modré kousky. S velkou pravděpodobností tím pádem opět uměle vyrobený chryzokol s lápisem, který není nijak přirozeně zkrystalovaný. Je mi líto, ale opět tady zase je vidět, zase se naletělo prodejci na něco, co není minerál, za který se vydává. A tady, když se podíváme úplně na závěr, tak můžu říct, to je zase taková ta nejhorší varianta, co jsme ukazovali i u nás, která je vlastně tvořena ze 3/4 tou pryskyřicí. Je mi líto, tohle to ještě můžu říct jako ty korálky speciálně, když bychom si je trošičku víc zkoumali do hloubky, jestli to někoho zajímá vlastně tenhle typ těch korálků, tak ono na povrchu mají takovou voskovou blanku jako obal. Ten se dá samozřejmě sundat ať už v acetonu, anebo spálit třeba nad plamenem svíčky. Jednou se nám dokonce stalo, že se to tam výrobci nějak špatně přichytilo, takže nám ty korálky přišly a okolo dírek to tam měli trošku odleptané, takže jsme si normálně to voloupali jak banán a sundali jsme to z těch korálků. Samozřejmě pod tou voskovou slupkou jsou ty korálky normálně matné, takže ono ještě ani se to nedá pořádně vyleštit. Nehledě na to, že to teda je tvořeno asi jenom 25 až 30% teda přírodní matrice a zbytek je teda tvořené tou pryskyřicí nějakou, prostě řekněme ten tyrkenitem, s největší pravděpodobností tím umělým tyrkesem, ze kterého se vyrábí opravdu všemožné minerály. No. Ty jsi řekl jednu věc na závěr, tyrkesem. Já bych chtěl říct, že mám pocit, že azurit je s tyrkesem nejvíc pančovaný minerál jak ve světě, tak teda u nás na českém e-shopu si tak můžu hodnotit, protože i ta cena pravého tyrkesu a pravého azuritu je někde jinde a proto se tak podvádí. Natačíme tyhle videa pro naši komunitu korálkářů. Není naším cílem někoho nějak hanit, zhodit. Je to prostě edukační video. Tak co říct na závěr té naší komunitě, co se týče toho azuritu? No, tak můžeme říct si s pravým azuritem, že by to byly celé modré korálky, nebo aspoň tím azuromalachitem, kde teda řekněme azurit je na povrchu a třeba uvnitř bude ten malachit. S tím se prostě v České republice nesetkáme. Nesetkáme se s tím ani na AliExpressu. To vůbec nikde. Jo, jak jsme si tam říkali v jednom tom článku, co jsme si četli, ty korálky jsou poměrně křehké, docela by dost praskaly při tom vrtání, takže samozřejmě korálky se z toho vyrábí opravdu velmi málo, velmi vzácně, taky samozřejmě budou za úplně jiné peníze, než za co se tady nabízí různé náramky a výrobky, případně ty samotné korálky, které většinou jsou v ceně do 10 korun. Ukázali jsme si třeba u nás na e-shopu i gemologem potvrzené vlastně korálky z pravého azuritu, toho kapkového azuritu z podhůřího Rika 2, který zkrystaloval v podobě těch drobných kapiček, kuliček uvnitř nějakého toho mikroklínu, toho živcového podloží, které tam prostě je. A takovéhle korálky sami o sobě už stojí poměrně hodně peněz. Jo, jak jsme ukazovali, ty lepší, kvalitnější, kde jsou ty kapičky větší, tak stojí 80 korun za kus u nás na e-shopu a je to opravdu jako kvalita, můžeme říct. Jo, že už tam toho azuritu je docela dost. Ale samozřejmě v té AB kvalitě nebo v té Bčkové, co tam máme, kde ten živec je prostě na tom mnohem, mnohem větším poměru, když se tady vrátíme třeba k nám na e-shop a ukážeme si to vlastně, které máme tu AB kvalitu za ať už těch 21 korun, kde ani ne každý korálek ten azurit v sobě má, nebo potom tady tu druhou ABčkovou, kde je teda už za 40 korun ten azurit kapkový, řekněme skoro v každém, jo, a nebo tady za těch 80, kde už teda je v každém, tak jako prostě je to rozdíl. Takhle azurit vypadá, takhle, řekněme, se dá koupit za, řekněme, ještě jako docela rozumné ceny. Kdyby to bylo opravdu, že třeba z poloviny tvořené tím azuritem, nebo ze 3/4, počítejme prostě s cenou 150-200 korun za korálek. Jo, ty pravé, čistší, už by samozřejmě stály třeba 300 za kus. To už je úplně někde jinde, podobně jak u toho tyrkisu, jak jsme to vlastně zmiňovali. Ta cena je docela analogická k tomu tyrkisu, je to docela dobře, jo, srovnatelné s ním. Bohužel prostě realita je taková, že to, co stojí tady 3 koruny kus a vydává se to za azurit
samozřejmě vůbec azurit nevidělo ani z rychlíku. Je to dobarvené, je to uměle vyráběné jako směska, aby to napodobilo ten minerál, co možná nejvěrohodněji, jako mix malachitu s azuritem, tak jak vlastně se ten minerál nejčastěji najít v přírodě. Ale bohužel, to je jako smutné, že potom jsou lidi schopni tohle to kupovat a prodávat to vlastně takhle dále. No a věřit tomu, že to opravdu azurit je, vůbec to s ním nemá nic společného. Tak tím, my ti, Ondro, děkujeme, že jsi nám to tak jako lajkům vysvětlil. A chtěli bychom vás poprosit, milí korálkáři a korálkářky, šířte tato videa mezi lidmi, kteří korálkují, protože chceme zlepšit to povědomí o tom poctivém korálkování, o kterém mluvíme. A tak jako jste si oblíbili videa o Tyrkisu, o tom, že jsme odhalili podvody a zjistili jsme, jak to je, tak azurit je druhý nejpancovanější minerál, nejvíce s ním podvádí, ať už u nás nebo ve světě, tak vás prosíme, šiřte. Dávejte nám pod ty videa like, komentáře, sdílejte je na svou sociální síť, dejte to svým kamarádům, protože bychom byli rádi, aby právě tyhle ty nešvary na těch českých e-shopech, které jsou a které můžeme říct, nedokazují, že by ti správci e-shopu dělali něco špatně, ale spíš byli podvedeni těmi prodejci z Číny, tak aby to rychle zmizelo a aby opravdu ty korálky byly takové, jaké jsou. Tak my vám moc děkujeme a přejeme korálkování zdar. Zdar.